Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a vítejte u nové série, která je ze hry Anno 1800. Moje srdcová záležitost, nebo srdeční záležitost, řekněme, série Anno, která vychází v další variantě. Nyní se dostáváme do 19. století, století páry. A konečně se vracíme zpátky do historických období a nejsme někde v budoucnosti na měsíci nebo kde. A Anno se vrací ke svým kořenům a je to více než povedená hra, povedený díl, jak jsme mohli ochutnat v uzavřených uvozovkách, otevřených betách, které byly nedávno a před pár měsíci, takže to se poměrně povedlo. Hráli jsme hodiny a hodiny a budeme i nadále v plné verzi již vyšlé hry hrát další hodiny a desítky hodin, protože Anno je taková hra, kterou zapnete, hrajete, pak zjistíte, že už je ráno. A jo, takže to je tenhle ten typ hry. My si dáme novou hru. Je tady kampaň, ale z té jsem nebyl úplně nějak extrémně nadšený. Pro mě Anno je prostě sandbox, kde si tak nějak můžu dělat, co chci. Dáme si méně navádění. Vybereme si, já jsem minule hrál za tady toho paní Dulánka, teďka budeme hrát za tohohle, to je vypadá jako správný bukanýr. A vybereme si, když už jsme ty bukanýři, tak třeba tohle a černou, že? A budeme se jmenovat úplně normálně Lord Zedius. Tak a my tady máme tři obtížnosti, normální, pokročilou a expertní. Já jsem hrál na normální, to je poměrně snadné, respektive když už tak nějak máme hodiny nahráno, tak to není nic závratně těžkého. Je to opravdu tak jenom, že si chcete v pohodíč se stavět a nemít vůbec žádný problémy. Vy to sice nevidíte, ale tady máme za normál 75 tisíc startovní kapitál, máme velké ostrovy, nebo velký svět a ostrovy, máme nadbytek minerálů, vysokou úrodnost a plnou návratnost, pokud něco zbouráme třeba. A můžeme zdarma přesouvat budovy. Když to v pokročilé, už máme pouze 50 tisíc, průměrnou velikost světa a ostrovů, průměrnou zásobu minerálů, průměrnou úrodnost a půl. Vrátí se nám jenom půlka investované ceny do budov, když je zbouráme a stojí nás něco taky přesunutí budov. No a expert zase, tam se to opět snižuje. Nazdar, Kargamene, vítej. Co je výborný, je, že máte možnost si to přizpůsobit. Mně třeba nevadí ani mít jako mý peněz, ale já bych rád měl větší svět, jo? Že třeba byste to chtěli hrát na těžší obtížnost v podobě toho kapitálu, nebo mít nemít tak jednoduchý to přemysťování budov, nebo vlastně být potrestaný za to, že něco zbouráte, ale zase chcete mít velký svět, velký ostrovy, takže to si můžete všechno nastavit tady. Já jsem to tady nastavoval. Myslím, že by se to dalo, ono se to zrušilo, ale když se podíváme sem, tady by mělo být, To nejde nahrát. The requested file has been not found. Já to musím, vy musíte napsat název toho uloženého souboru. OK, vy si totiž tady můžete proklikat veškerý, my si to projdeme v rychlosti. Jo, tady si můžete nastavit buď to tu obtížnost, anebo se vám to nastaví jako custom, takže si to přizpůsobíte. Já si chci nechat velký svět a větší ostrovy a obtížnost tady na ostrovech, úrodnost necháme i zásoby minerálu na střední, zase nechceme být úplně bez ničeho. Můžete si vybrat typy ostrovů nebo typy světa, tady si můžete vybrat své protivníky a jejich hlavně obtížnost. Když na to kliknete, tak máte tady dva jednoduché, respektive tři, protože tady ještě Chink, myslím, že se říká. A máme tady nějaké jako pokročilé a máme tady expertní protivníky, takže my si dáme dva pokročilé, jedno začátečníka.
Máme tady nějaký jakoby AI, NPCčka, takový ty jako obchodníky a piráty, se kterými můžeme nějakým způsobem tam soupeřit nebo bojovat a taky plnit úkoly a něco u nich kupovat. Příjmy a tak dále. Všechno tady je, takže nakonec, jak jsem si to nastavil, tak to vychází, že to je ta pokročilá obtížnost, advanced, a my dáme rovnou start game. Dáme rovnou start game, takže myslím, že bychom měli mít 50 tisíc, velký svět, střední úrodnost i minerály a víceméně dva střední protivníky a jednoho lehkého. Předtím vlastně v základu to byly dva lehčí, takový jakoby. Oni jsou úplně lehký, oni jsou taky průměrný, řekněme. Oni vás hodně, řekněme, stínujou, ty protivníci. Tak, my máme nějaký materiály, tady máme víc materiálů. Okay. Jak vypadá ostrov? Ostrov vypadá tak, že tady vlevo máme věci, co na něm jsou, což je docela slabota teda. Máme zde brambory, máme zde obilí, máme zde kožešiny, které se budou hodit až v pozdější fázi hry. Máme zde jíl na cihly, máme zde dvě železa, jedno uhlí, měď, vápenec a čtyři naleziště ropy. Ostrov je docela hezký, velký, to se mi líbí. My se usídlíme, řekněme, někde. Někde zde třeba. Nebo zde to. Vy se můžete v podstatě usídlit kamkoliv. Akorát se to musí spojit s tím přístavem. Ale já to mám rád tak nějak blízko. Pojďme to udělat takhle. A pojďme udělat první cesty. Já si to dost často rád předkreslím. Budeme potřebovat baráky, takže baráky máme. Začneme jednoduše, já pak zkusím udělat různý varianty těch čtvrtí, ale pro začátek asi bude stačit, když to pojedeme tak nějak klasicky, na co jsem zvyklej už z té bety, co jsme hráli. Já to nechci, aby to bylo. Takhle to uděláme, tak. Tady uděláme pilu a tady uděláme ještě malej sklad. Sklad uděláme zde, protože dál tady můžeme stavit další věci. A chybí nám cesta, kterou to všechno spojíme s naším přístavem. Tak, teď to zmizí všechno, bum bum bum. Už jsou všichni zase spokojení, happy. A můžeme pokračovat dál. Škoda, že tady. Jak můžeme dál udělat. Jo, já udělám ještě jednu věc, a to, že tebe. Hele, tebe dáme zatím sem. Tebe dáme taky sem, ať máme co nejmíň věcí. A to by tam, tak vlastně taky nepotřebujeme. Při předchozích ano hrách to bylo udělané tak, že vlastně ty kanóny, to zboží byly vlastně ty kanóny, které máte jakoby na lodi. No v předchozí, možná úplně v té první ano hře, tu jsem hrál nejvíc. 16.2 a 15.3, to jsem hrával nejvíc. Teďka je to ale jinak, teďka prostě jsou automaticky vyzbrojení a tady je útok 44. My budeme teďka tak nějak objevovat, dáme rozkazy kolem dokola. Tak, oni to vysadili a za chvilku jim začnou chodit předměty. Ubisoft klub. Jo, skvělý, takže my sem a. Klasický Ubisoft vám do té hry nacpe věci, které si musíte odepnout jejich nějakou pitomou měnou v jejím pitomém klubu, na kterým každý kašle. A ještě to naspět do té hry. Výborně. To je úžasný. Takže se to tady bude akorát zavazet, že? A potřebujeme jídlo, protože naše lidi samozřejmě musí taky něco papat. A
Papat můžou rybišky. Tak, uděláme takhle. My potřebujeme dále co? Dále úplně teďka zatím nic. Kdo to minule povídal o těch mikrotransakcích, no? No. Jo. Hele, víte, co můžeme udělat ještě? Protože musíme myslet taky do budoucna. Mně se docela líbilo, co jsme to viděli na jedných těch screenshotech, jak měli udělaný takhle vlastně, protože se nám odemknou pak zkrášlovací nějaký prvky. Ono tady je to strašně super, že můžete zmáčknout M-ko a tohle přesunout. A vzhledem k tomu, že nás to nic nestojí, protože já to dost taky hraju jako třeba, řekněme, City Skylines, prostě jako na kochání se. Tak. To jsem jako chtěl, abych měl možnost zdarma přesouvat tyhle ty budovy a všechny tyhle věci. A pak to můžeme různě zpřeházet a vytvořit místo pro další ty okrasné prvky jako stromky, keříky a další takové nesmysly, které budou přidávat tady na atraktivitě našeho ostrova. My jsme lehce v mínusu, to bude chvilku trvat, než se výborně, než se nějakým způsobem vyrovnáme. Tak, odemkli jsme novej milník, což nám odemyká i nový věci, které můžeme dělat, nové budovy, které můžeme stavět a nové suroviny, které můžeme pěstovat nebo těžit. Začneme pěstovat brambory, z toho můžeme dělat šnaps v téhle likérce a pak na základě toho se nám odemkne i hospoda. A tady můžeme zase z vlny a z oveček, nebo respektive z oveček a z jejich vlny dělat pracovní oblečení, což vyžadují tyhle lidičky, aby se jich tam nastěhovalo víc a aby byli spokojení. Jak jsme na tom s rybama? Zatím to jde, ale ta jejich produkce, ono to je poměrně rychlý, takže my to za chvilku vyrovnáme, tu produkci. Respektive my za chvilku dosáhneme toho, aby ty lidičky byly plně spokojení, protože čím víc máte naplněných těch potřeb, tím víc těch lidí tam bydlí. Teď jich tady nebude bydlet, myslím, že víc jak 8, protože nemáme ty hadry. Tak pojďme vymyslet ještě další tady nějaký. Tady necháme místo, protože tady budou další budovy, které jsou potřeba. Zajímavý, že když mačkám prostřední kolečko, tak to dělá ten zvuk té stavby. Okay. Mimochodem, nevím, jestli to je tím, že jsem změnil nastavení hry nebo něco, ale oproti třeba beta verzi to jede líp. Mám 60 až 80 FPS a to streamuju a nahrávám zároveň, takže poměrně jsem spokojen, což je co říct občas, že u mě. Ach jo. Tady můžeme udělat třeba takhle jako dvojitou. Tu, protože mě by vadilo, že ta cesta je takhle bokem. A můžeme to udělat tady můžeme udělat třeba takovou. Můžeme udělat takhle. Bude přesilnicovaný a zabíráme strašně moc místa. My navíc mimochodem se musíme brzo kolonizovat, nebo my musíme kolonizovat něco jiného brzo, protože máme strašně málo tady surovin. Třeba tady můžeme dělat obilí, pěstovat obilí, kožešiny, tady můžeme, protože je tady zvěř, takže to můžeme někde chytat. Výborně, Eli. A můžeme hroznový víno. Tady můžeme hrozný, okay, tady nic moc není nikde. Tady tohle potřebujeme, chmel. Chmel je na co? Na pivo přece, že? Takže to rozhodně můžeme. Tohle to je Eli Bleakworth, což je jeden z NPC obchodníků, se kterým můžete obchodovat suroviny a i předměty, které vám dávají různý bonusy. K tomu se ale určitě dostaneme v dalších fázích hry. Já tady nastavuju takhle cestu pro tu naši vlajkovou loď. Tak, my máme strašně moc lidí a ty lidi jsou strašně nespokojení z nějakého důvodu a z důvodu, že your people dislike the austerity of your city. Austerity. Wow, what the fuck? Co je austerity? Austerity? Strohost.
Odříkání. A odříkání. V podstatě, že nemáme chlast. OK. Jo, takže první věc, co musíme, no první věc, teďka co musíme udělat je začít budovat bramborové farmy. A to vám prosím pěkně asi vybudujeme někde asi tady bychom mohli. OK, to uděláme tady. Tak. Uděláme jednu. Uděláme druhou. A to bude zatím asi stačit? Asi jo. Tak, uděláme takhle cestu. A uděláme políčko. Můžeme to udělat nějak... Jo, to musíme. Ne, u druhý. Tak. U druhý. Tak. A tady uděláme skladiště. To skladiště musí být všude, abyste mohli ty suroviny mít vlastně na skladě, že? Na skladě. A ty skladiště jsou všechna propojená, takže, nebo ta skladiště jsou všechna propojená, takže to vám odpadá pak starost s tím, jak je různě spojovat. Teď nevím, jestli to musím mít spojený všechno cestou k tomu. Vypadá to, že asi ne. Tady nám běhají nějací vlci, tak snad naši bramboroví farmáři to zvládnou. Hoďte po nich nějaký brambory. Budeme potřebovat ještě nějakýho těžaře, být prken. Teďka budeme potřebovat hodně prken ze začátku. Ne, to je na pila, to je pila. Tady máme, tady máme. Tady je to docela fajn, ale bude muset sázet něco, což je... Takový, tady pak vytvoříme ještě jednu pilu. Protože my nemáme v zásobě klády, ta pila stíhá úplně v klidu. Takže on teďka vysazuje stromky, že jo? Jop, vysazuje stromky. Tak, jo, není to spojený cestou, potřebujeme to spojit taky. Takže to uděláme, asi miluju stavění cest v ANO. Opravdu jedna z nejlepších her v tomhle ohledu. Takže to je tohle sto. My budeme samozřejmě pak potřebovat ještě nějaký ty farmy na ovečky. A farmy na ovečky se stavějí poměrně jednoduše. Protože jsou 3x3 a navíc jejich políčka nebo jejich ohrádky jsou 3 a jsou 3x3. Vy můžete vzít pak kapátko a takhle si budou skopírovat, což je úplně nádherný. Není potřeba furt otevírat menu. Časově je to jeden dřevorubec, jedna pila, koukal jsi? 15 vteřin, ok, produkce, jo, tady máte vždycky produkci. Za 15 vteřin udělá jednu kládu a za 15 vteřin z té jedné klády udělá jedno prkno. Takže, aby vám stíhala ta pila, respektive potřebujete jednu tady jednou dřevorubce a jednu pilu, nebo dva dřevorubce, jedna ku jedný prostě poměr. Uděláme takhle. Máme už nějaký ty brambory hotový. Máme pár brambor na skladě, což znamená, že tady bude pak nějaká... Jo, tady máme 4 ropní pole, takže tady bude docela průmyslová i oblast. V tom případě bychom to tady mohli už tak jako lehce rozjet. A prodloužit to zde. Tady uděláme další sklad. A tady uděláme... Neuděláme tady. Tady uděláme destilérku. Jednu. A našli jsme čink, ok. Jak je produkce brambor? Za 30 vteřin máte jednu bramboru a za 30 vteřin máte jednu šnaps. Takže jedna jedna. Já bych to mohl ale trošku udělat takhle, ať to není furt stejný všechno. Tady u oblečení třeba, nebo u té vlny, 30 vteřin jeden kousek vlny a 30 vteřin jedno oblečení, takže já to nechám chvilku běžet, ať máme nadprodukci něčeho. Co je tohlensto? Jo, tohlensto znamená, že nestíhá, jo, je tady moc těch vozíků, který vozí zboží do toho skladu a máme tady jenom 2 nákladové rampy. Co je tohlensto?
A nemáme lidičky. Dobrá, výborně. Což znamená, že můžeme postavit další domky. Tak, my potřebujeme ale rozjet tu destilérku, aby jsme měli ten chlast. Šnaps. Šnaps se nám dělá. Hele, první šnaps. Tady byl druhý šnaps. Takže už to jede. Už to frčí. A je, Beryl Omara. OK. A my tady budeme moct otevřít hospodu. Která se sem nevleze takhle. To nevadí, my uděláme takhle. Chceme jí tady? Jo, chceme jí tady. To je třikrát. To nevidím. Jo, 3-3. 3-3, OK. Vy si vždycky v ano hrách chcete nechávat prostor. Jo, nechcete to úplně ze začátku zastavit všechno. Ale chcete si nechat prostě nějaký místečka, třeba tady si necháme místečko, protože se budeme, co se našich obytných zón rozšiřovat tímhle směrem a tady to ještě zastavíme a tady to zastavíme a tady to zastavíme. No, tady spíš takhle, tady to necháme už pak průmyslově, tady to necháme zemědělně a průmyslově. Tak, tady to bude chytali další sklad. Kolik ten sklad má náklady? 20 peněz, což je docela drahota. Ale teď to musíme dát, protože nám to zpožďuje v podstatě tu produkci, nebo zpomaluje nám to naskladňování těch surovin a tudíž i vlastně následnou produkci v tom dalším řetězci těch budov. Jep. Tak, teď bude naším cílem se dostat... To je nějaký namachrovaný, myslíš, že jsme plný chorob, nebo co? Tady je Beryl Omara, což je naše... Wow, shit. Wow, ta jede. To kurník šepa. Musíme míň kochat, víc makat. Míň kochat, víc makat. Což znamená, že... jedeme. A potřebujeme... Jo, my ještě nemůžeme. Shit, potřebujeme kolik lidí? Ne, my můžeme už. My můžeme upgradeovat. Nemůžeme. Potřebujeme hadry. Potřebujeme hadry. Hudry. To můžeme tady. A tady. Tak. A potřebujeme lidičky samozřejmě. Možná nadělat nějaký farmářský baráčky do zásoby? Určitě. Jak jsme na tom s rybama? Ryby jsou v pohodě. Nemáme to? Insufficient workers. Jo, nám tady nepracujou. Shit. Zrovna v pilách nám nepracujou, jo. Tak to je krásný. A budeme potřebovat ještě víc baráčků. Rozhodně bude potřebovat víc baráčků. Jak to tady uděláme teďka? Jak to tady teďka uděláme? Asi uděláme normálně tady. Jo, já na to nemám ty. Aha, já na to nemám prkna. Prkna. Do prkna. Nemáme prkna. Můžeme udělat tady. Taky. Zatím takhle. To je naplánovaný a jakmile budeme mít potřebné suroviny, tak to tam můžeme dokončit. Zatím doděláme takhle cestu. Tak. Můžeme asi urychlit, protože nemá cenu se zdržovat. A tady je ten další týpek. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktor? Nazdar, uši mi se jako vítej. Ano, kochal jsem se celý víkend. A budu se kochat nadále. Nazdar. Wait, what the? Tady jsou... Oh, shit. Tady jsou piráti.
Jo, objevili jsme piráty. A jeden proti větru víceméně. A kam jedeme? Takhle jedeme. Tak pojď sem, tak a sem. Dobrá, no, nám připadá v úvahu pár ostrovů, který jsou ale na prd. Já doufám, že tady budou ještě nějaký ostrovy. Já nechci zase mít ostrovy příliš daleko. Sledují nás? Nesledují. Dobrý, v pořádku. To je nějaký ostrov, ale ten je moc blízko pirátů. To je skvělý ostrov. No to je moc dobrý ostrov. Chmel, papriky a hroznový víno. Ulala, blízko pirátů, ale blízko nás, takže to je super. A to asi kolonizujeme brzo. Hele, máme nadbytek lidíček. To takhle přijde už i k doktorovi na stream, na který se těší už nějaký ten měsíc. V tom se doktor ptá, ty už jsi zpátky v Brně? Ne. Tak máš doma u vašich kvalitní net nasledování? Taky ne. Tak co tady děláš? Jen jsem vám přišel říct, abyste se mnou nepočítali. OK, nazdar. Tady se něco děje, máme úkol. Jasně. Find and call it husband, on je někde v hospodě. Jasně. OK, shit. Vypak ho máme. Manžela, manžílka. Počkej, jo, tady je. Nagura. Hotovo, co jsme dostali? Equipment chips, ok, to se mi teďka asi úplně zbytečný řešit. Takže, jo, tohle můžeme teda dostavit, na to už máme určitě prkna, jasně, dostav to. Výborně, máme spoustu lidíček, to je taky krásný a my můžeme... Jak jsme na tom teda s věcma? Oblečení do zásoby, šnaps do zásoby, ryby do zásoby, prkna, nic moc. Možná udělám dalšího prknaře? Doktore, doma na zahradě pořád dost práce a na 165 se mě stejně sekáš, ojí. Takže bohužel se na to pak někdy budu muset podívat se zelenou. Ajajaj, tak to mě mrzí uši. Tak to mě mrzí, no tak hold někdy asi ze záznamu, no. Co se dá dělat, hele, co se dá dělat. Jo, chceme produkci další, ale. Chceme další... Tak, dobrý, tohle. Tohle můžeme postavit, až upgradeujeme, protože zatím máme jenom farmáře, můžeme pak upgradeovat na dělníky, takže to se nám rozhodně bude hodit. Že by to chtělo další bramborovou farmu. Ono to je sice jedna ku jedný, ale no, víme. Hele, ostrovy jsme nějaký, jo, tady jsou malinký ostrovy, to je na prd. A tady je nějaký ostrov, co tady je? A ten je blízko a je v rohu a nikdy nás nebude ohrožovat, ale je malej. Ne, není malej. Ten je velký. Poměrně velký, ale tenhle je větší. Ale blízko pirátů. Shit. A můžeme oba teda, řekl bych. Uvidíme. Nemáme zboží, ale za chvilku bude zboží, takže to je v klidu. Ryby jsou v pohodě, pojďme dál, máme strašně moc nezaměstnaných lidí. Hasiče potřebujeme rozhodně. Uděláme zde. A budeme potřebovat asi už upgradeovat. Takže pojďme boom boom. Tak, otevřeli jsme workers, tedy dělníky, a tím pádem můžeme tady zpracovávat nebo těžit jíl. Jíl se nám, jeden kus jílu se nám vytěží za 30 vteřin a fabrika na cihly nám vyprodukuje jednu cihlu za minutu. Už jsme v plusu? Byli jsme v plusu. Už jsme zase v minusu. Takže to je, musíme mít dvě vítají tyhle jílový na jednu cihelnu, řekněme. Jo, tohle je sice hezký, ale asi bych to měl propojit, že? Jo. Třeba takhle to uděláme. Ale to pak bude hezky vypadat, až to všechno zastavíme. Jo, trénujeme hasiče, takže to je paráda. Ono to bude chtít hasiče i zde. Tenhle se nestíhá a zatím ho tady necháme být takhle.
Oni totiž, proč tady mám ovce a tady mám tu výrobnu těch hader, protože oni stejně ty vozy jedou do skladu a ze skladu si to zase berou, takže je zbytečný to mít víceméně u sebe. Tady můžeme dělat čuníky, chovat čuníky, dělat z toho klobásy. My máme teďka teda 126 farmářů a chybí nám 32 dělníků, což znamená, že musíme upgradeovat pár dalších domů. Tak, Ching se to líbí, to je super. Ching se to líbí. A tím pádem jsme odemkli zkrášlovací tady ty prvky. Teď je to úplně jako zbytečný to asi dělat, protože máme zase tak velký příjmy a peníze klesají a budou výdaje, ale jenom tak pro představu. Jo, ono to pak bude vypadat. Ono to pak bude vypadat docela hezky. Je to pevně je taky drahá záležitost, jo, tohle stop. Ale uvidíme. Tak. Dělníky máme teda. Akorát nám chybí co? Chybí nám sklad zase. Takže sklad uděláme zde. Těch skladů potřebujete spousta. A ono pak se tam uživí, řekněme. Oni si tam uživí ty sklady, protože budete mít spoustu farem a spoustu různých dalších věcí. Tak, tady už potřebujeme všechno jenom pro dělníky, takže to je mi předplatný asi. Potřebujeme další... Jo, potřebujeme. Tak, trošku abychom měli lehce nad produkci těch brambor, to je jedna věc. Ti dělníci už pak potřebují další věci, jo. Jednak po vás chtějí, hele, hadry nám trošku chybějí, nebo nemají. A maj, produkce, máme nad produkci plus jedna, to stagnuje, plus dva, chlastu máme dost, ok. Takže... To oni si to zatím všechno neroznesli, nedonesli z těch skladů. Oni se za chvilku donesou všechno. Aktuálně jim chybí klobásy. A pak se budou vylepšovat a budou mít 6 ramp a stejně to nebudou stíhat chlapíci. Jo, přesně tak. To ještě spojíme. By bylo asi záhodno. Tady to zatím necháme, uvidíme. Dobrá. Kde máme tu loď? Zde. My se technicky můžeme jako už můžeme kolonizovat jeden z ostrovů, ale je to ještě asi zbytečný. Co teďka potřebujeme je upgradeovat. Zajímavý, bez zvukového efektu. Teď až. OK. A budeme potřebovat další baráky a další čtvrtě a další věci vystavět. Takže tady to uděláme. My to necháme. Jak to uděláme? Nemáme dřevo, to je ten problém docela zásadní. Já zase nechci přepísknout tu budovu. Tu produkci tady příliš. No, ale to nevadí. Mít spoustu dřevorubců a těch a pil, to zase taky není dobrý. To taky úplně není asi nejlepší, nejžádoucí. Jo, to můžu, no. To je vlastně fakt. To je vlastně fakt. A nač čekat, že jo? Nač asi čekat. To je zbytečné. OK. Jo, tady. Na chvilku. Zatmělo. Uděláme tady. Noviny vycházejí. To je novinka, prosím pěkně. To je...
To je novinka, vychází vám noviny, ty noviny jednou za čas vám prostě takhle vyjdou, jsou tady 3 články, každý článek vám buď to přidá pozitivní, negativní, anebo neutrální, řekněme, bonus. Teď máme -5 šanci na nějaký demonstrace, +5 spokojenost a -5 spokojenost, protože jsme se tady dostali do křížků s... písnička, do křížků s Piráty, což se jim nelíbí, ale my to můžeme vyeditovat, lehce vycenzurovat a tady můžeme buď to dát ještě +5 happiness, což máme tady, nepotřebujeme, když se tohle zbavíme, tak budeme mít těch +5, ale my dáme příjem. To stojí influence, influence je tady měna, kterou postupně získáváte, která vám přibývá na základě nějakých různých všemožných. To můžeme udělat spíš sem, že? To bude rychlejší. Všemožných těch, jak se tomu říká, faktorů. Tak. My bychom teoreticky... dobrý. Ne. V pořádku. Vesnice. Ostrov Kolonie nám vzkvétá úplně nádherně. Máme spousta farmářů, máme dělníky. Hele, dělníky, z dělníků můžeme udělat teďka ještě další tady jíloviště, nebo důl na jíl. A tím pádem pak i otevřít nějaký fabriky na cihly. Ale takhle myslím, že jako to je úplně nádherný, jak nám to vzkvétá. My můžeme dokonce přepnout takhle do krásného pozorovacího tady pohledu a kochat se životem našich spokojených vesničanů.